Petr Bolek si spletl balón s hlavou Ladislava Krejčího staršího v tom gólovém souboji vlastně. Musíme ještě připomenout, že Ladislav Krejčí měl docela nedávno zranění obličeje, že zranění lícní kosti, tak ono jít do toho souboje vůbec, to musí být o velké odvaze. Ne? Kdo to bude? Já si myslím, že určitě, protože s tou maskou jsme ho viděli ty poslední zápasy, teď ji sundá a musí tušit, že když tam takhle běží, že asi může k tomu kontaktu dojít. Samozřejmě, já už jsem to zmínil před chvílí, a rozhodovací proces, prostě špatný rozhodnutí brankaře, v jakou chvíli jít ven a myslím si, že pak už to následovalo, co muselo. Prostě faul a možná zranění toho útočníka. Tak tady je hlavně u Bolka se divím jedné věci, to vidíme všichni, že to je chyba, to je jasný, vidím, že tam je Láďa Krejčí, tak si tam přece dovolím, jdu tam trošku jako, teď to řeknu jako chlap, jo. To není nic proti Láďovi, ale určitě to není Honza Koller, když to řeknu, jo? Prostě ten jiný typ útočníka, takže v tomhle tom je to šílená chyba, nevím, jestli Láďa na tom je dobře, možná bude vidět Kamil, jestli... Hele, já jsem ho viděl akorát po zápase, kde do garáže pro auto a kulhal, takže co jsem tak jako slyšel, tak spíš je to nějaké zranění v oblasti nohy, hmotník nebo něco takového. No. Možná potom, nevím... Tak... Možná tohle už ani necítí, jak už je zvyklej. ani nevím, jestli střídal, protože byl v nějakém šoku, nebo jestli ta noha, nevím. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.